co jsme si objednali? Fobotaj, já fobotaj. Já mám čín. Tak dobrou chuť. Je lepší než Čekáš. A proč? Protože je. Ve Vietnamu je super, jsou tady skvělý přísady, výborný česnek, limetka, langoše. Pecka. Výborný. Tomáš řekl, že je autentické a díky tomu, že si tady dáte všechny tyhle ty báječné přísady. Tak co máme dobrýho, Tomáši? Slané palačinky z rýžového těsta, plněné mletým masem a hummus. To si v Čechách dáme. A jako příloha máme... Rybí omáčku. Rybí omáčku. Tak. A sajgo. A sajgo. Co pak máme dobrého ke snídaní? Prej nějakou bagetu. Čím pak si objednal, Tomáši, bagetu? Tome, s čím si to objednal? Vepřovým. S vepřovým masíčkem. Takhle vypadá hot dog po vietnamsku. Tak takhle se chutná jí liči po vietnamsku. A šup tam s ním. Boring. Tak co máte? Já mám egg coffee. V jídelníčku píšou, že to musím zkusit. A ty tak máš co? Milk coffee. Vietnam. A já mám jasmínový čaj. A ještě tomu mi chybí. Co máš ty doma? Coconut coffee. Coconut coffee. Wow, koukej na to. Teď udělej ty trik. Nevíme, jak se to jmenuje, ale rozdělává se to nějak takhle. Je to podobný jako liči, ale je to daleko víc sladší a není tam pecka. Come on. Tak co si objednal, Slávo? Speciální hanojské závitky. Počkej, tady to je napsaný osmín. 60, je. To chce zaplatit hned. A co? Na 60, jako, že to chce zaplatit. Bír a oto. A vodu, jo. Já mám jenom... Tak pán už to vaří. Pane! A na co dobrého jdeme teda? Vůnča. Smažený vůček s dublemi a za zeleninu. Come on. Tak dobrou chuť. Tak co to máme? Wow. Tohle je ten vůček, tohle je vlastně sekaná a tady jsou klasický závitky.